Násobení číslem 10, strana 14, slovní úloha 3b. Přečteme si její znění. Na stole jsou dva talíře. Na každý talíř dáme 10 buchet. Kolik buchet potřebujeme, doplníme zápis, vypočítáme, znázorníme počet talířů, vidím dva, i ve slovní úloze. Na každý talíř dáme 10 buchet. Tak to by se mi podařit mohlo. Takže buchtičky, skákejte. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osmá a doprostřed devátá, desátá. Ty jsem hezky srovnal, takže tady udělám takhle dvě. A jedeme tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset dva talíře, na každém deset buchet, dvakrát deset rovná se lehoučké 20. Otázka, kolik buchet potřebujeme? Odpověď, potřebujeme 20 buchet. Tady ta buchtička mě leze, z toho to musím opravit, aby mě už spadla. Takže ještě jednou tu. Odpověď, potřebujeme... Potře bu je. Me máme velké p na začátku. Ř potřebujeme 20 buchet. buchet, Výborně. Tečka na konci věty. Kolik buchet potřebujeme? Potřebujeme 20 buchet. Hezky se mě to podařilo znázornit, narovnat ty buchtičky na talíř. Tak vy to zkuste taky.